Strana 15, cvičení 5, přečteme si zadání. Podle nákresu a zápisu kružnic doplňte hodnoty. Tak, doplňte hodnoty. Jsme na opakovací stránce? Tak to zkuste sami. Na chvíli si přerušte video, no a po nějaké chvíli ho zapněte a podíváme se na to společně. Tak jdem na to. Podle nákresu. Ten nákres jste si asi nejdříve pořádně prohlédli. Co vidíte? Vidíte dvě kružnice. Kružnici M se středem K a poloměrem, poloměrem 4 cm. A druhou kružnici T, která se v bodě T s tou kružnicí M dotýkají. Kružnice T má střed L a poloměr 4, 3 cm. 4 cm má poloměr kružnice M, to jsem se přeřekl. Tak jdeme na to, co máme zjišťovat. Délku úsečky KL, takže délka úsečky KL. Tak, co to je vlastně? Jak to můžu z těchto dvou zápisů zjistit? No, je to vlastně jeden poloměr, to jsou 4 cm, a druhý poloměr druhé kružnice jsou 3 cm. Takže 4 plus 3 rovná se 7 cm. Tak, vygumujeme a jdeme na další. Délka úsečky O, Takhle až T. Aha, takže to je vlastně jeden poloměr, ten známe, ale i druhý poloměr, takže je to vlastně průměr kružnice M se středem K. No takže dva poloměry je jeden průměr 8 cm, 2x4, 8. Tak, zase si to vygumujeme, ať se nám to nepleté. A O, délka úsečky OL. Tak, co tady vidím? Tohle jsme vypočítali teď. To je OT, délka úsečky OT, a to je průměr té kružnice, čili 8 cm, a tady vidím k tomu poloměr. 8 plus 3 rovná se 11 cm. Tak a jak jste uvažovali u toho posledního? P, aha, počkat, tak P a K, takže K. Jo, to je vlastně něco podobného. To je něco podobného, ale obráceně tady máme poloměr, to jsou 4 cm, a tady jsou dva poloměry, čili průměr, čili 3 plus 3 rovná se 6. 4 plus 6 rovná se 10 cm. Takže na základě znalosti poloměru a průměru daných kružnic jsme mohli vyřešit tyto úlohy. No a ještě zjištění, jestli je to správně, je to správně. Tak. Budete si pamatovat všechno o těch poloměrech a průměrech, především, že dva poloměry je jeden průměr u dané kružnice, u jedné kružnice, ano?